Pokračuj, jdeme. Hlava nahoru, musíš vidět, kde to dáváš. Hlavu necháme u toho. Jo, Vicky, super. To máš možnosti. Čáte ho si, kulečky. Jak se tady střídá. Je to jubileum, což znamená, že odpověď otázka A, B, C nebo D, 800 let Bohumín bude mít Bohumín, 650 let, 770 let a nebo 950 let. Tak si to můžete typnout, budeme příští rok oslavovat, spousta akcí se kolem toho bude konat. Takže tady nemusíme čekat dlouho, buď to víte nebo to nevíte, nebo si typnete, takže 10 vteřin. Jedna a jdeme na otázku číslo 2. Nevím, jestli znáte toho pána na obrázku, ale byl to bývalý starosta Bohumína Petr Vícha, který na jaře letos skončil své působení v pozici starosty a my se ptáme na to, kdo může